Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medojet a tohle je základní balíček pro Huntera, nebo teda spíš balíček složený z základních karet, který jako vždycky dostanete, pokud máte Huntera na levelu 10. Tenhle ten balík je v podstatě celý založený na Trumpově listu, akorát jsem vyměnil Razorfen Huntera za Hunter's Mark, protože potkávám celkem dost velkých tontů, který se potřebuju zbavit. A Razorfen Hunter mi přišel jako nejhorší karta, která se mi vlastně nikdy nehodila. Je to, kdybyste ho náhodou chtěli přidat, tak je to, kde je ten blbeček? Tady tenhle ten týpek. No, jenom abyste věděli. Takže decklist. Máme tady za 0 many, jak ještě ta křivka, jestli se chcete podívat, jo. Eskaluje to na 2 a 3 krystalových minionech. Takže za 0 many tady máme Hunter's Mark, změní minionovo zdraví na 1, prostě obranu, zdraví, health, to je jedno. Výborný proti Ion, to je jedno, prostě těm velkým stromům 8-8 tont, co má druid proti Shieldmasterům, proti všem podobným kokotinám. Pak tady máme Arcane Shot za 2, damage do čehokoliv. Můžete to použít, abyste zničili nějaký tont, nebo abyste dorazili vašeho oponenta. Za 1 manu Timberwolf, 1-1 plus 1 všem ostatním beastům. Což je docela hodně kreatur, co máme v našem balíčku. Ne úplně všechny, ale najdou se. Bloodfen Raptor, jeden z těch beastů. Za 2 many 3-2, je tu hlavně proto, že je to beast. Bluegill Warrior, za 2 many 2-1 charge. Damage do ksichtu. Za 2 many 2-3 River Crocolisk, je to jako Bloodfen Raptor, prostě je to, protože je to beast, my potřebujeme nějaký beasty. Za 2 many 2-1 Starving Buzzard, když přijde do hry beast, líznete si kartu, samo sobě je taky beast. Za 3 Animal Companion, vyvolá náhodného zvířecího společníka, buď je to 4-2 charge prase, nebo je to 2-4 plus 1 všem. Pták, Liok, nebo jak tak se jmenuje. A nebo je to 4-4 taunt Míša, takovej milej medvídek. Za 3 země tady máme Kill Command. Buď se s ním můžete zbavit velkýho tauntu, nebo dorazit oponenta podle situace. Za 3 země Shedrzan Cleric, nepostradatelná karta do každého balíku. Wolf Rider, 3-1 charge, další damage do ksichtu, multishot. 3 damage do 2 náhodných minionů vašeho oponenta. A za 4 Houndmaster +2/+2 taunt nějakýmu beastovi. Takže se to nedá použít úplně na cokoliv, ale většinou máte ve hře aspoň něco, na co se to použít dá. Thunder Rhino za 5 krystalů, 2-5 charge a zároveň dává charge všem vašim beastům. A poslední za 6 Reckless Rocketeer. Většinou se používá jako taková ta poslední rána. S tímhle balíkem se dá vyhrát. Nebudu říkat, že ne, ale že by to bylo vždycky a že by to bylo úplně jednoduchý, to se říct nedá. Jedná se o Rushdown. Ve druhém kole v podstatě nepotřebujete nic hrát. Pokud nemáte teda charge nějaký. No, hrál jsem s tímhle balíkem teďkon za poslední chvíli pár her a no, jako dá se s ním vyhrát. Winrate je trošku slabší, chtěl by prostě lepenom a možná určitě bych chtěl Unleash the Hounds, to je základ, takže Timberwolf, Multishot, Hunter's Mark, zkusíme najít nějaký charges, kterým bychom mohli dát víc damage do ksichtu.
A dostaneme, no, to jsem zrovna nechtěl. Takže první kolo, nebudeme hrát pravděpodobně nic, pokud nezahraje něco, ne? Jasně, tak. Coin River Crocolisk. Musíte brát v úvahu, že nám tady jde hlavně o ten damage, no. My jsme radši Raptora, aby jsme mohli hlavně ten taunt do hajzlu. Jasně, co jiného by dostal, že jo. A my máme dva buzzardy. Zkusíme se spolehnout na to, že nemá žádnej AoE damage. Nebo vlastně, že nemá žádný damage charge, že nemá removal prostě, že se mi bude moci jenom zahrát nějakýho idiota. Ale je to šaman, takže určitě ně... O, oh, vydá. Airchok? Nebo... Fort Lightning? Výborně. No, no, no. Mohlo být hůř. Takže... Jasný, strategie je... Zabít ho co nejdřív. Nemusíte u toho úplně moc přemýšlet, asi jsem neměl hrát toho buzzarda, mnohem líbě posloužilo, kdybych ho prostě střelil. No víc bych o něj tím pádem nepřišel. A on by to stejně držel v ruce, no tak by to zahrál teď. Zabil by mi 3 damage, což je možná horší. Jasně, co jinýho. Kill command. Mám na stole beasta, mohl bych mu dát za 3, ale přijde mi to trošku kontraproduktivní. Na druhou stranu tady toho bych se vážně rád zbavil a úplně se mi nechce. No dobře. Nejde dělat nic jiného, to tam nemůžu nechat úplně nějak dlouho. Tak dělej, chlape. Že máš ten velký tont, který chceš zahrát, že jo? Nebo něco podobného, něco, co mi prostě úplně zrujnuje den. Třeba malý tont, kterým se kurva budu probíjet celý večer. Další krokolisk. Mě by aspoň zahrál ještě něco k tomu. No. Takže mi zahrajeme buzzarda, krokoliska, mám doufat v něco. Vydá. Naší karta. No, protože teď všechno stejně zabije Lightning Stormem, tak vlastně nejsme v nějak moc dobrý situaci, ale čistě teoreticky 3, 6, 9, 10 plus 5, to je 15, jo? To by ho zkosilo na 8 a v případě, že by nám zůstala nějaká bestie ve hře, tak příští kole by mohl dostat slušně. Nicméně, teď přichází Lightning Storm. Ne? Ne? To by mě šokovalo. V poslední době narážím nad čím dál tím víc lidí, co má nakoupený karty, až by se z toho jeden posral upřímně. Třeba minulou hru jsem hrál, teda minulou úplně ne, ale hrál jsem proti s tímhle balíkem. Vydá, jenom Lightning Bolt, to je dobrý ještě. Proti Paladinovi, ten si samozřejmě nahodil. Už ani nevím v jakém kole to bylo, ale nahodil si samozřejmě prostě tu svini Alextrózu. Dal mě na 15, měl tam asi 2 nebo 3 legendárky v balíku. Šílenství prostě, to vám povídám. No protože my potřebujeme dát co největší damage, tak my určitě pojedeme tak. Tak. A tak, ale my zároveň potřebujeme dát co největší damage i v příštím kole. No, já si myslím, že my zabijeme Azur Drakea. Ale to byla kravina. To jsem idiot, já měl čekat, co když zahraje, teď ty zahraje taunt, já jsem prohrál prostě, protože jsem imbecil. Jasný, tady to máme. Důkaz, že by člověk neměl hrát Hearthstone někdy. V jednu ráno. Kill command, no to je pěkný. 12. Ubije mě tím jak rychle. Docela pomalu. Já mám 2. GG, son.
Dáš příští kolo, jo? Ale... No, takže i když jsem idiot, tak to vypadá, že tahle hra dopadla dobře. Takže... Tady máme základní balíček pro Huntera s menší úpravou podle Trumpova listu. Vlastně oni všechny ty balíky, co já tady jakoby představuju, jsou z většiny podle Trumpova listu lehce upravený podle toho, abych s nima měl o něco větší win rate. Nicméně klidně si třeba tenhle upravte zase zpátky. Tak, příště nás bude čekat šaman. A já doufám, že mezi tím dokážu dotáhnout tyhle ty klasy a rouga na nějaký trošku slušnější level. Nicméně, díky za sledování a někdy příště.